Obec Třebom má neblahé zkušenosti s vodním živlem. Provádíme tady rekonstrukci po povodních. V loňském roce nám povodní zaplavilo bahnem celé hřiště, poničilo, urvalo ploty, poničilo hrací prvky, do světel natekla voda. V probíhajícím projektu se provádějí potřebné znovu obnovy, a to v prostorách sloužícím zejména těm nejmladším. Provádíme opravu toho boty povodní, výměna podkladového kamene, který se dává celý ven s podkladem, se mění, protože to je samé bahno. Oprava plotu bude se provádět, oprava světel, oprava prvků hrácích, které byly zničené po povodních. Takže jsem rád, že se to mění a to naše děti můžou skvěle využívat. Pracovních úkonů je celá dlouhá řada. S některými pomáhá technika, u jiných je stejně důležitá precizní ruční práce odborníků. Samozřejmě jsme rádi, že se buduje polzder, který teďka se ukázalo při těch problémech, ještě není dokončen, zadržel tu velkou vodu z polí, která se tam zachytila a nepustila to do potoka, tekla to jenom troška, takže už se nám trošku oddechlo, že kdyby to nebylo postavené, tak to hřiště, si myslím, a hřiště a další zase bahno je ve vesnici, a tak nám se ukázalo, že ta pomoc, která se tam teďka staví, je přínosem pro vesnici, velkým plus, protože nebylo to zaplavené, zadrželo to, tak je dobré. A není to ještě hotové to dílo, ještě to není hotové. Finanční stránka nezůstala pouze na bedrech obci. Část nám uhradí pojišťovna, část jde z obecního rozpočtu, takže já myslím, že se nám podařilo s pojišťovnou, tady se na to pojišťovna podívala, dohodnout a něco půjde za obci a něco zaplatí pojišťovna. Tak vysoutěžila to firma ve výběrovém řízení firma Patrik Horák ze Štěpankovic, už je podklad pryč, naváže i nový, kamen se vozí, protože u nás není, kamen se naváže i ze Slovenska, kluci na to naběhli a pracují, počasí jim nepřeje, protože je mokro, ale dělají šikovně, dá se s tím všechno vyřešit, jak nějaký problém by nastal, je to super. Střebomi, Radana Doležilová. To je dobré.